Jo. Kamarády, jo. No tak povídej. Ne, tak jo, Tak jo. Už natáčím. Myslíš si, ano. Takže právě jdeme cestou Lesezvitou. Vidíme tady paní učitelku. Která má něco na zádech. Nejslavnější. Na zádech. Tady máme Lucii Pletitou. Anne Placatou. Má 5 prstů. Na obou rukou. Tady máme Romana Kováče, nejchytřejšího. Jasný, je mi to jasný. Tak tady máme Jisku, která se pořád takhle upravuje. Pak dělá. Tak. Tady jsme viděli záznamy. Jestli přežijeme, tak si na nás podívejte, vidíte nás naposled. Protože tady je záhada Blair Witch. Máme tady čarodějku. Tak, tady. Ty bacha, nějaká čarodějnice, ty. Jo, dívejte se na ně, natáčíme ji. Vidíte to tam, to sluníčko, to se jen tak nevidí, co? Čarodějnice. Ano. Ano, a ne čarodějnice. Čarodějnice. Paní učitelka. Čarodějky tady máme. Záhada Blair Witch, jo. Takže tady se... Tak ještě tady. Na kterých tomu se dobře házely šišky? A paní učitelka. No ještě nejtemnější. Jo, natáčím. Jo, má tam. Jsi to měl pokračovat. Tak a tady máme novýho žáka. Vaška, Vašek Chodek. Dobře se na nás kouká zádama. Jo, dobrý. Tak teď jdeme rovně. Jdeme po zemi, to je co říct. Jenomže nám to... Jdeme cestou. Všichni jdou po nohách. Tam vzadu se zdržujou. Vidíme smrkový šišky. Tady se natáčel největší horor. Bacha, dělejte, zabíjačka. Dělejte, ha. Zabíjačky. Jo, čarodějka. No. Pončoko, teď natáčím horor. Tady hrál Barbie. Tady. Musíme přeplavat moře. Jo, dobře. On přeskočil moře. Kolik je na světě moří, kolik je na světě řek. Tak máme tady 3 nejhorší ze třídy čarodějky. Chovají se jak blbci, ale my to o nich víme, že jsou pěkný blbové. Tam máme paní učitelku. Hrozně na nás zabíjí nás, mlátí nás. Šikanuje nás. Jestli to uvidíte, tak to všem si vypravte, že nás chtěla zabít. Něco jsou ruce. Tady je Lucie. A Neb Jakubová. Tady paní čelka nás zavolala. Bacha na ní, ona nás bude chtít zabít, jo. Takže tady. Takže tady někde udělají čáru, ty co budou... Jo, paní čelka udělala čáru. Druhá čára. 16 je, že toho stromu to stačí. To takhle. Chcete vidět naše rychlé přemysťování? Dívejte se. Pavlíny hod krikeťákem. Až tam dozadu, jo. Počkej. Počkej. To je hotov, jde sem.